Naším motem je APM Sport váš tým, co to obnáší. No. Vždycky jsem, já osobně byl týmový hráč, já jsem nikdy nebyl nějaká zásadní individualita a chtěl bych, aby prostě ty naši zákazníci nás vnímali jako opravdu svůj tým, to znamená, že sem budou skutečně chodit s důvěrou, že jim tady vždycky dobře poradíme a vybereme ten správný produkt pro ty jejich potřeby. Je to až někdy protiobchodní, ale ta naše filozofie je taková, že ten zákazník je opravdu u nás na prvním místě a vždycky uděláme maximum pro to, aby odešel spokojený. Ale ta spokojenost toho zákazníka nás naplňuje a je to určitě velká radost, když ten člověk se vrátí a přijde si pro nějakou další věc, nebo nechá si zase poradit, anebo si s náma tady třeba dá jenom kafe, anebo se za náma zastaví na nějaké naše večery, které tady děláme 4krát do roka pod různými tématy, zejména pak cestovatelskými, ale už jsme tady křtili kalendář, to pak samozřejmě s těma zákazníkama ty vztahy budujeme daleko víc do šíře a je to kolikrát taková rodinná atmosféra. Spokojený zákazník, spokojený zákazník, spokojený zákazník. To je zásadní cíl. Když jsme plánovali, jak budeme k dispozici zákazníkům, jsme říkali, že musíme určitě držet krok s jejich možnostma, to znamená, chápeme, že chodí hodně do práce, čas na nakupování mají o víkendu, takže nás najdete na naší adrese tady v Odstářově, v pasáži Kaufland, každý den od pondělka do neděle od 9 do 8 hodin, takže nemusí nikdo vůbec se přizpůsobovat našim otevíracím dobám, ale naopak my se snažíme přizpůsobit tomu zákazníkovi, protože ceníme toho času, který chce investovat vlastně do toho nákupu a musí ho investovat ze svého volného času, takže jsme tady každý den a může přijít. A samozřejmě v dnešní době bez e-shopu bychom se asi nikdo už neobešel, takže máme i stránky, takže na apmsport.cz se můžete podívat, jinak se můžete inspirovat před nákupem tady přímo na kamenné prodejně, anebo si tam přímo nakoupit, objednat, pošleme a docela si nás zákazníci chválí a nakupují rádi i na e-shopu. 18 let jsem pracoval pro velkou rakouskou firmu, která se zabývala na českém trhu prodejem sportovního vybavení a prošel jsem si různými sekcemi, nabíral jsem postupně zkušenosti a jak se rok s rokem sešel, tak jsem dostal nabídku od svého velmi dobrého kamaráda a spolužáka Vládi Mangla, že bychom spolu mohli spustit nějaký vlastní projekt, vlastní prodejnu otevřít, která by nabídla třeba něco trošičku jiného těm zákazníkům, než jsme nabízeli právě v té velkokapacitní prodejně. Tím, že spolupracujeme ne s českými značkami, ale zejména s českými výrobci, je v tom docela velký rozdíl, protože jsou české značky, které vyrábí stále v Asii a není se co divit, to množství toho zboží, který sem vozí, je veliký a samozřejmě pracovní síla asijských pracovníků je velice dostupná. Nicméně ty české značky, které vyrábí přímo tady a jsou tady i výrobci, nám umožní jednu zásadní věc a to je řešit jako specifické požadavky zákazníků. Takže jsme schopní třeba od Prabosu zařídit větší rozměry bot, nechají se vyrobit, není problém. Jsme schopní zařídit od Huskyho specifický spacák, který není běžně na prodejně, do nějakých extrémnějších podmínek. Takže náš zákazník, který už u nás udělal nějakou zkušenost, ví, že u nás může nakoupit téměř cokoliv. I když třeba na prodejně nenajdete lyže nebo kola, máme partnery, kteří nám s tím pomůžou a jsme schopní v případě potřeby zákazníkovi vít i v takovýchhle věcech, jako je třeba kolo, lyže, není problém. Sami jsme sportovci, snažíme se sportovat rekreačně, mít ze sportu radost, takže máme rozhled do celkem velké šíře, takže jsme zákazníkovi schopni reagovat téměř na cokoliv. O víkendech jsou naši zákazníci hodně za sportem, snažíme se za nima vyrazit s naším takovým, řekněme, outdoor shoppingem, kdy vykrýváme různé sportovní akce a prezentujeme tam naší prodejnu i v rámci takového jakoby nezvyklého prostředí. Docela je to zajímavá věc, zajímavá zkušenost, jsme přímo v kontaktu s aktivními sportovci, můžeme pak reagovat a přenášet jejich připomínky na prodejnu, takže tohle taky hodně využíváme a někteří zákazníci s námi i vyrazí a přijou se s námi podívat a v tom nezvyklém prostředí nakoupí kolikrát věci, které se třeba nevšimnou ani na prodejně, takže v tomhle taky určitě budeme dál pokračovat a budeme se mezi ty sportovce tlačit a budeme se tam s nimi kamarádit a budovat vztahy a doufáme, že k nám budou samozřejmě dál jezdit i na prodejnu. Klademe velký důraz na to, aby zboží, který u nás lidi nakoupí, bylo jedinečný a aby vlastně ten zákazník vybočil, jakoby, řekněme,
z té skupiny, nebo možná trošku jako handlivěji řečeno stáda lidí, kteří prostě jedou mainstreamové značky, které se na ně valají ze všech stran, aby zboží, který na sobě mají, neviděl na každém druhém člověku, aby tu značku neviděl na každém druhém člověku a zároveň to splnilo i tu technickou funkčnost. Co se týká té jedinečnosti, tak jsme to letos ještě podpořili, navíc novou značkou, kterou jsme přivedli, ta se jmenuje Mošiky. Je to německá značka, která se inspiruje nepálskýma designama, materiálama a přírodníma barvivama. A zákazníci momentálně zase koupí pouze u nás a jsou to ne ani tak zákazníci, jako spíš zákaznice, protože Mošiky je zaměřený hlavně na dámy a zatím, tak jak to vidíme, se jim moc líbí a chceme touhletou cestou zase pokračovat teda dál.